Není ujo. OK. Ujo je jako prostě v pohodě týpek. Jako, přesně, tyjo, kámoš. To je ten, ujo je někdo, komu necháš hlídat svoje děti. Tak, ano. Tak, možná mu půjčíš auto a svářečku. Ne, no, zákonitě ve stejný den. Tomu radši starou než auto. Starou svářečku. A tu novou bych taky nikomu nepůjčil. To byl vtip, já mám jenom jednu svářečku samozřejmě. Zas tak ten YouTube nesype, abych mohl mít dvě svářečky. No ale třetí vlůle, v pohodě. Hej, no tak já nevím, tak můžeme to zahájit asi. Asi to zahájíme, no. Čau, holky a kluci. Nazdar, přátelé. Zdravíme obě dvě holky, které na nás koukají. A vás, kluci. Tak je konec roku, taková ta doba bilancování, nebo tak, jak se to říká. To uteklo. Uteklo to. A tak zase sedíme v garáži. A dneska tady nic nepoděláme. Dneska budeme, jak já říkám, vyplácávat si játra. A počkej, v garáži. V našem tajném off-tourovém centru vývojovém. Mezi Budějkama a Libercem. Přesně tak, naprosto konkrétně. Sešli jsme se zde, aby jsme zodpověděli oblíbené dotazy. Některé z nich jsme odpovídali už 100krát a přesto se nás na ně pořád ptáte, takže k tomu se určitě dostaneme. Ale chtěli bychom hlavně shrnout uplynulý rok, co se nám povedlo, co se nám nepovedlo a co plánujeme na ten příští rok. Plus pokecáme a jsme se taky dlouho neviděli, že jo, i když si 4 hodiny denně voláme a tak dál, ale zjistili jsme, že ty pokeci vás baví a nás baví zase hrozně mluvit, takže to je takový jako krásný, protože on nás nikdo jiný neposlouchá, že jo, doma vůbec, to je tichá domácnost většině, že jo, pořád. A takže jediný, kdo nás vlastně poslouchá, jste vy a za to vám moc děkujeme teda dopředu. Tisíce díky za ty tisíce zhlédnutí. Ano. No tak vlastně to jsme se oslým můstkem dostali k tomu, aby jsme to teda zhrnuli. Kam se vyšvih náš kanál odpadní? Přesně. Zhlédnutí, tyjo, přes 500 000 už máme. Už dávno, dávno, už ani přesně nevím. A popravdě sledujeme hlavně to, kolik to sype, že jo, to je jasný. To je furt špatný, takže nový káry jen tak nebudou. Halíře dělají talíře, jak se říká, ale je fakt, že my všechno zase dáváme zpátky. Přesně tak. Všechno, co YouTube vydělal, tak investujeme buď to do vybavení, nebo do oprav našich aut, a nebo do toho, že si nějaký auto půjčíme, natankujeme a pro vás ho testujeme. Tak a to je přesně to, o čem jsme se teďka chtěli bavit. Takže shrnutí a těch všech našich testů. Ale já si myslím, že tenhle rok byl velmi plodný. Co si na to? Byl plodný. Já jenom ještě jednu věc jsem chtěl dokončit. Ten počet odběratelů. K dnešnímu dni je to 4544. No, ráno bylo dneska ráno. 7, jo, no, jo, 47. Což je masakr, protože já si vzpomínám přesně před 2 lety touhle dobou, když off-tour začínal, tak jsme byli v Milovicích, tam jsme točili takové shrnutí za první 3 měsíce a říkali jsme, je to pecka, už máme 200 odběratelů. A vím, že to trvalo zhruba rok, než jsme měli 1000. No. Pak jsme asi do Vánoc zvládli mít 2000 a teď jsou další Vánoce a máme 4500. Takže to je masakr a jako thank you all, jako co k tomu říct prostě. Je to nádherný, protože dřív to bylo takový, že každýho jsme z vás znali, kdo nás odebírali osobně. Přesně. Teď už neznáme, ale vždycky doufáme, že vás někde poznáme, potkáme a tak dál, proto se k nám jako rádi vždycky přihlašte, že pokud je čas, tak vždycky pokecáme, vždycky prohodíme pár slov. Tak, a tak, my jsme opravdu z celého srdce rádi za každého človíčka, který tam ten odběr jako dá, jo? Protože to děláme pro vás, neděláme to pro nás, pro sebe, i když se na sebe taky rádi koukáme, že jo. Ty, ale ne až tak moc. My, jak to vidíme už hodněkrát při tom střihu, tak my to pak nahráme na YouTube. Z nechutí na to koukneme ještě jednou, jestli tam není nějaká chyba, nebo jestli se při tom nahrávání něco nepokazilo, což se občas stane. A pak už na to prostě nemůžeme koukat, protože při tom střihu to vidíme tolikrát, že už nás to pak nebaví. No. Ale vás to baví, to jsme rádi. Mimochodem, stalo se ti někdy, že tě někdo zastavil, potkal, pozdravil, že jsi to úplně nečekal, že prostě nebyl jsi na srazu offroadu, kde to čekáš, a byl třeba ve městě nebo takhle a někdo tě pozdravil, zastavil a poznal tebe, nebo asi spíš auto teda? Mně se stala jedna taková zajímavá příhoda. Povídej. A to, když jsem odjížděl z práce a byl jsem tam jeepem,
A jak už asi víte, tak pracuju v centru v Karlině. A odjížděl jsem jeepem, že jo? Musím říct, že v Praze. Praze, v centru Karlině. Tak, tohle ten pragocentrizu, jako řeknu Karlín a každý ví, že to je v Praze. Jiný Karlín nemáš. Ale já... Jako, v republice není jiný Karlín. Já neříkám, ale chápu, že je jiný Karlín, ale někdo nemusí znát ani tenhle, že jo? To je pravda, chápu, takže ano. Každopádně jel jsem teda z práce, bylo už jako fakt večer a na křižovatce taková vypouštěčka, že jo, prostě, hele, máš šipku doprava, zelená, můžeš jet, no a ona už mi nějak jako asi zhasla. Já jsem jí tam viděl svítit. Rozumíš, tak jsem to projel v pohodě a za chvilku policajti za mnou, že jo? No a samozřejmě, hele, jestli jsem si všiml toho, že jsem jel na červenou, říkám, hele, za mě tam ještě ta zelená svítila a tohle. Takže jako sranda. A já vás od někde znám, poslyšte. Policajt. Policajt. Aha. A říkám, či ne, no jak mě můžete znát, já nevím, jako mě moc nikdo jako nestaví a žádnej trestnějším se nespáchal, bych vysel někde na každý služebně na nástěnce. Ne, ne, já znám to auto, vy děláte nějaký videa, že jo? A já, aha. Takže jsme pokecali a bylo to takový jako se zdviženým prstem ty bacha na tu šipku a jako dobrý, takže... A dal jsem mu lepku? Neměl jsem. A... Ale jako to už mi bylo blbý. Teda. Jako takhle, jestli na nás kouká někdo, kdo je u policie nebo u armády a má služební auto s pohonem 4 kol, když nás zastavíte, dostanete samolepku zadarmo. 100%. A pokud nás teda zase necháte jet. Jo. A zastavíte necháte, bez pokuty. A necháte nám papíry. Tak vám dáme samolepku. Ha? Dobrý deal. Každopádně, a to je další věc, že jo. My jsme chtěli, když už teda jako trošičku to posunu dál, vy, co teda děláte takhle u nějakých těch složek, sil a tak dál, tím jsem to chtěl jako uzavřít. A pokud tam máte nějaký slovo, my bychom hrozně rádi s váma něco natočili. Protože armáda má Defendry, Range Rovery a podobně, různý složky dostaly, že jo, a v Karlině, v Letňanech na vojenském letišti, tak tam bylo asi 30 černočarných Range Roverů. Nevím, komu šli, přátelé, ale jako jeden jak druhý. Fakt, jako pokud se ministerstvo obrany na něco potřebuje. To ještě by jako bundy, nevím. Takže pokud tam máte nějaké slovo, určitě budeme rádi, kdybychom s vámi mohli nějak jako spolupracovat a něco natočit, protože armáda dělá geniální PR videa. Máš jako super videa na Instagramu, na Facebooku, armáda se prezentuje moc pěkně. Takže tímto chválíme marketéry a vůbec všichni, co mají s tímhletím co dočinění, protože děláte výbornou práci, stejně tak policie, to má opravdu taky krásně. Tak, jako tak. A hlavně jsme rádi, že my sledujeme policii, a ne, že policie sleduje nás. Tak. Takže tímhle bych to uzavřel. A co se stalo tobě, prosím tě? Mně se to stalo už 3x, že mě někdo zastavil. Tak. Nebo že mě někdo potkal a poznal. Vždycky samozřejmě pozná auto, protože je nenápadný. Nevím, dal se na ně kamufláž a furt není nenápadný. A jednou se mě to stalo na dálnici. Předjížděl nás jeep a blikali, troubili a pak jsme se potkali po týdnu v Milovicích, tak jsme i pokecali. Jednou se mě to stalo u Lidlu v Mnichově Hradišti, kde jsem měl s mladým nakupovat a vzali jsme si samozřejmě Jimnyho, protože to je nejlepší nákupní taška, že jo, do města. A tak tam na parkovišti mě týpek pozdravil a poznal auto. A pak se mě to stalo, jo, pak se mě to stalo na STKčku. To bylo příjemný. No a pak se mě to stalo ještě jedno, to už jsem zapomněl, ale tak to je jedno. Každopádně ještě bych se rád vrátil tady do Defendru, vlastně Defendra, toho upraveného, nového Defendra pro armádu a pro policajty, co upravoval Dajbich, tak to nás nezajímá. Že s tím už jsme jeli. Můžete se těšit, bude v testu. Na začátku a bude to roku. Libový a bude to mega skvělý. A máte se fakt na co těšit, protože... Hrozně to klouzalo. Hrozně to zrovna klouzalo. Bylo to strašně náročný. Bylo, ale to auto jsme si užili, je super. Tak jo, co tam máme dál? Pojďme to teda shrnout. Co jsme všechno testovali, co se vám povedlo tenhle ten rok udělat? Testovali jsme jeden prototyp. Nádherný. Spartan EV. Ano, nádherný kus, který vlastně kluci udělali od píky na bázi vlastně UAZu. Přesně tak. Je to teda vlastně, dá se říct, britská firma, ale všechno to vyrábí kluci v Čechách, nedaleko Plzně. A
jako super práce za mě. My jsme si to užili a hlavně jsme byli jedni z prvních, kteří to vůbec měli v ruce. Doufám, že i to video se vám líbilo. A no, my jsme byli úplně první, Míro, kdo to dostal do ruky. Ano, takže tohle si myslím, že se nám velmi povedlo, protože tohle za mě byla taková jako satisfakce, víš, a řekl, yes, tak konečně jako děláme něco, že prostě můžeme i být v něčem takhle ojedinělý a první. Jako jo. Že když už za to nemáme ty prachy, tak se aspoň svezeme s něčím, co nikdo jiný nemůže. Takže ještě jednou děkujeme klukům. MVM Motors. Bylo to super. Bylo. A držíme palce s další výrobou a vývojem. A pak se nám podařilo navázat spolupráci s novou automobilkou Ineos, kde ta auto jsme ještě neřídili, ale prolezli jsme úplně kompletně prototyp nového Grenadiera a svezli jsme se v něm na zadních sedadlech teda. Byli jsme pozvaní na premiéru uvedení tohohle modelu tady v Čechách. Jeli jsme právě do autosalonu Dajbych do Plzně. A to je další takový náš milník, že jsme konečně byli takhle pozvaní na nějakou... Na novinářskou prezentaci ano, vlastně ano, poprvé. Ano, novinářskou prezentaci s Routem. A Rout byl super, vej. Moc dobrý. No, každopádně, přestože Rout byl super, tak musíme ale říct, že Kára byla daleko lepší než ten Rout. A máme slíbený, že se s ním na jaře nebo začátkem léta svezeme dost. Pravděpodobně budeme jedni z prvních v Čechách, kdo ho dostane do testu. Hrozně rádi bychom si přáli, bychom byli úplně první zase. Uvidíme, to úplně nevím, jestli klapne, ale je to peckový auto. Už jsme to vlastně říkali v tom testu. Na tom autě vlastně všechno, tam nevypadá zatím, že by něco udělali blbě. Tam prostě poslouchali, co magoři jako my chtějí mít v offroadu. A oni to tam prostě dali. A to je celý. Nic víc. Tak jednoduchý to může být, že? Stačí prostě, no. Poslouchat lidi. Poslouchat lidi, no. A takže tohleto já musím říct, že shrnu jako velmi, velmi povedenou akci, tuhletu předpremiéru. Autu věříme. Já si myslím, že tohleto bude prodejní hit. Prodejní hit. Z pohledu offroadu, ano. Bude to prodejní hit, jako pozor, jako ty to zase bereš jako pro nějaký... Samozřejmě Golfu se asi prodá víc. Jasně, vůbec, nebo ne. E-Golfu. Tam, kam je to mířený a cílený, bude to a ve své konkurenci bude to prodejní hit, tomu věřím. Tak. I když to není auto pro masy, bude se prodávat dobře. Mm-hmm. Tak to byla vlastně jedna ze spoluprací s autosalonem Dajbych. Potom další spolupráce s autosalonem Dajbych byla vlastně přes ARB Europe, který nám půjčili vlastně už dvě svoje auta a ještě máme slíbený, možná nám půjčí ještě jedno, mají vlastně tři showkáry. Možná, uvidíme. Za to jsme taky rádi, takže vlastně tohle ty dvě auta a možná to třetí, to je teda přímo z ARB Europe. Každopádně, jak asi víte, Dajbych je exkluzivní zastoupení ARBčka v České republice. Takže už nám někdo psal do komentářů, že teda to je fajn, že ARB Europe sídlí v Praze, že si to můžu objednat přímo od nich. Nemůžete, pište Dajbychovi, pošlete Martinovi Botovi od Dajbycha. Ten vám to prodá, když budete potřebovat špéru nebo kompresor nebo cokoliv do auta. No, my jsme testovali samozřejmě teda ARB Wrangler. Ano, ty jsme se povozili. Show car. Ten jako... No, povozili. Trochu jsme letěli. Chvílema jsme se i dotýkali země, ale jinak to byl takový let. Tak, představili jsme vám krásný Ford Ranger. Uh-huh. Ten byl taky hezky upravený. Expediční úpravě, opravdu na overlanding, úplně neskutečně vybavený. Co má ještě ve své flotile, tak je Jimník, novej Jimník. Novej Jimny, generace GE, od 2018 dál. Já jsem ho ještě neřídil. A pokud se nám poštěstí, že ho budeme řídit a budeme rovnou řídit tady toho upraveného a na pořádných terénních pneumatikách, ne na silničních, na které by nám ho půjčil dealer Suzuki, tak máme oškrtnuto a už asi nepotřebujeme nikdy víc. Jako no. To bude hotovo, jako, protože ten je hotový. Já už jsem to auto viděl a je libový. Na to se těším, protože to auto samo o sobě je tak krásně kompaktní do toho terénu hodící se, že to bude fakt sranda v tom trialu. Tentokrát v trialu. Nebudeme s tím lítat někde jako nějaký extra rychlostky, protože to není úplně jako super na ty rychlosti, ale v tom trialu. Tam věřím, že si užijeme maximálně. Určitě. Hlavně na Jimnyho vlastně nejsou nebo neprodávají se, nenabízejí se ty BP-čkový tlumiče s tím tou expanzní nádobkou, ty extra závodí, jak já jim říkám. Ty na Jimnyho nejsou, takže tam jsou jenom ty nitro, které jsou taky furt fajn, ale
na rychlou jízdu prostě to auto není úplně. Takže to jsme trošku odběhli, to je vlastně náš plán do budoucího roku. To je náš plán. Nicméně, když se vrátíme zpátky k tomu shrnutí, co jsme tam ještě měli dál? Zdendo? Měli jsme tam Gazele / Sobol. Superkára. Superkára, moc se nám líbila. Takový správný ruský železo, jo? Bych to tak jako zhrnul. Bylo to auto, které ve mně zbudilo dojem, že se k němu můžeš chovat v podstatě jako dobytek, ale co z toho jako vydrží. A pokud to něco nevydrží, tak to opravíš prostě kladivem a šroubovákem. I když v komentářích nám potom jeden majitel Gazely napsal, ano, že s tím má najezděno hodně a že ho má jakože upravenýho na expedice, a že až tak úplně jako snadný na ten servis to není a že některé věci se tam sypou jako opakovaně. Věřím tomu, že to tak je. Na druhou stranu, co si budeme říkat, každý auto má svý mouchy. Nemusíme chodit daleko. K tomu se ještě dostaneme. Takže to, tohle, že se vám to auto vysype, když s ním budete jezdit po špatných cestách, je skoro jistota, ale otázka, jestli to opravíte za 5,60 Kč anebo za 56 tisíc. Přesně, no. K tomu se ještě dostaneme. Takže tohle byl taky krásný test. Mně se to opravdu líbilo a zase nás to posunulo trošku někam jinam, protože to není typický offroad, ale je to a přiblížilo to zase trošku k těm cestovatelům. Ano. A opravdu tohle to je taková slušný základ na expediční stavbu. Určitě. A můžeme prozradit, že nějaký 4x4 dodávky se v našem pořadu ještě objeví. 100%, minimálně jedna. To můžeme říct. Minimálně jedna, 100%. No a pak jsme otestovali ještě jedno auto, které nebylo nový, nebylo ani od dealera. A mělo být žlutý, ale bylo zelený. A to byla Přibáňova žlutá žába, takže zdravíme Dana Přibáně a zdravíme Honzu. Čau. Čus, kluci. No jaký to bylo, Míro? No ale to bylo zážitek. Samozřejmě takhle, už samo setkání s klukama byl taky zážitek, protože ad jedna to jsou velký cestovatelé, to jsou fakt jako páni. Takže tohle pro mě byl taky zážitek, vidět jejich vývojový centrum taky zážitek a svíst se s něčím, co k čemu se vlastně jako už nikdo jako moc nedostane, protože to je opravdu pár kousků po té Evropě, že jo? Prostě jich celkově vyrobilo strašně málo. Ano. A jako jo, na Ukrajině na to ještě narazíš, ale tady ve střední Evropě jich je fakt jako na prstech jedné ruky možná. Jako. A tím pádem my jsme daleko... A z toho tři má Přibáně. Ano, no jasně, jasně. A proto jsme my víc jako cenili tohle, že se vůbec do toho pouštíš, jo? No. Protože wow, klobouk dolů. Já jsem s Danem pořád ve spojení, protože jak jste asi slyšeli, pokud jste ten rozhovor viděli až do konce, tak sliboval, že až to bude hotový, až to bude žlutý, takže přijedeme zase a že než vyrazí na cestu, tak pokecáme a svezeme se s tím ještě jednou, až to bude po GO. Každopádně s Danem jsem ve spojení ještě taky z toho důvodu, že pomáhám na to schánět nějaký náhradní díly. A můžu vám říct, že je to opravdu jako masakr. Ani ne tak kvůli ceně, jako spíš vůbec ty věci sehnat. No. Mluvili jsme o tom, že to auto má speciální pneumatiky, bez kterých prostě neplave. No a ty pneumatiky už se samozřejmě 30 let nevyrábí, že jo? takže to je takový ořech třeba, no. No takže tohle bylo taky velmi zajímavý. Už jenom z toho důvodu, že Zdenda si splnil takový malý dětský sen a mohli se vidět naživo kluci, že jo, pokecat. Tak. A hlavně pro nás musíme říct, že ohledně kanálu, tak to byl další kopanec, který nás posunul dál. Tak, spousta lidí si myslím, že nás díky tomuhle videu vlastně našla. Hodně lidí. Celkově vlastně můžeme říct, že těch videí, který ten náš kanál jako skokově posunul dál, bylo několik. Úplně první bylo, když jsme otestovali Wranglera. To bylo první sezóna. Za to děkujeme Daliborovi do Jeep Dojáček. Ano, díky moc, Dalibore. Takže první test Wranglera, to nás vystřelilo hodně. Druhý, to byl test Defendera. To, ten úplně první, ano, který jsme natáčeli. Ano, tam zase děkujeme opět do Dajby. A to třetí si myslím, že bylo video s Danem. To byly takový jako milníky, ono by se jich ještě tam pár našlo. Ale tyhle byly ty nejmarkantnější, si myslím. Pardon, za mě je ještě jeden. Povídej. A
tím, že jsme tam často, už to bereme jako rodinu, tak už úplně nekoukáme na to, že by to pro nás měly být nějaký milovníky, ale bylo. Milovice. Milovice a valentýnský díl. Valentýnský díl Milovicích, to vlastně ano, to byla akce, kterou pořádal Johnny. Hmm. Ten má velmi vysokou sledovanost a hodně vyskočil. Ale i když si vzpomínám na tu úplně naši první reportáž z Milovic, tak ta byla taky jako přelomová docela. Takže samozřejmě my chceme poděkovat a velký patří celému offroad klubu Milovice, všem členům, protože bez vás bychom v podstatě jako moc daleko taky nebyli. Že? Tak. A jak asi vidíte, taky všechny auta, které si půjčujeme, tak rádi jezdíme testovat tam. Máme teďka nový projekt, který jsme s Milovickými vymysleli, který asi zatím neodtajníme, nebo jo? Asi ne. Příští... Dostaneme se ještě k tomu. Abych to nechal na příští rok. Já si to tady poznamenám a můžeme to možná za chvilku nakousnout. Dobře, každopádně chystáme něco nového, zábavného, bude to výzva a bude to v Milovicích. Pak to ještě nakousneme víc, dobře. No a jo, bez nich by to určitě bylo, neříkám, že by to nešlo, ale tam to celý začalo a díky nim je to tam, kde to je, takhle bych to řekl. Možná by to bez nich vůbec nebylo, že by to ani nezačalo. To ne, to když se vrátíme o těch pár let zpátky, tak vlastně tak by to vlastně ani nezačalo. Ne? Takže ještě jednou velký dík všem do Milovic, všem Milovičákům. Že to jsou jako fakt hlavně super lidičky. Že až tam někdy pojedete, vy, co jste třeba z druhého konce republiky, by the way, tam se taky chystáme a to tomu se taky dostaneme. A dostaneme, ano, za chvilku. Takže opravdu, až pojedete někdy do Milovic, nebo pokud jste někde z Ostravska a tak dál, opravdu se tam zajděte podívat, je to boží areál. Mm-hmm. Opravdu jo, nabídne vám úplně všechno, od rychlejch úseků přes velmi technický pasáže až po extrém hardcore, kde se převrací prostě i totální speciály. A nebo brutální kličkovanou mezi stromama, kde opravdu terén je obtížný a ještě musíš koukat, aby si něco netrefil, a když se trošku nakloníš, aby ses neopřel. Tak. Takže opravdu všeho chuť. A toť Milovice. A pískový výjezdy. Krásný. Ty jsou legendární, ano. Přesně. Koukněte se na náš díl, kde vlastně představujeme celý milovický areál. Už je sice 2 roky starý, ale ten areál vypadá furt stejně, nebo dost podobně. A stojí to za to. Dobrý. Takže tohle je asi shrnutí vlastně celého roku. Spousta z vás se ještě ptalo, hele, proč nevidíme vaše auta jako v těch videích tolik? Jasně. No tak když testujeme auto, který máme půjčený, tak samozřejmě není úplně potřeba, aby tam naše auto bylo nějak figurovalo, hrálo nějakou roli. Ale bylo spousta dílů, kde jsme ty auta půjčený mít museli, protože naše auta prostě nejeli. Tak, co jsi třeba ty měl ten za problém? Povídej, Já jsem měl, prosím tě. Jak to vlastně letos s tebou vypadalo? Jak to bylo? No tak hnedka z jara jsme dělali vlastně přední ložiska, tak to bylo docela jako ještě v pohodě. Matyho to trošku potrápilo, ale bylo to relativně rychle hotové a ložiska byly, hlavně dali se koupit, to bylo fajn. Pak přišel ten nejzásadnější problém, kvůli kterému to auto stálo hrozně dlouho u Pavla, kterému teda hrozně moc děkuju za to, že to dalo kupy. Každopádně, už jsme o tom mluvili, tady u těch dieselových motorů je problém se střikováním a mě to samozřejmě potkalo taky. Věděl jsem, že to přijde, že to je otázka času, že to střikování není úplně v top kondici. A bohužel teda, když to přišlo a zjistili jsme, že se začíná zadírat naftová pumpa a že začala dělat špony, takový ten klasický proces, který má zakontaminuje celý palivový systém a ty špony vydržou prostě krásně do sraček ty střikovače. Tak bohužel to přišlo ve chvíli, kdy se ta pumpa a ty střikovače nedali koupit. A to si myslím, že je asi teďka aktuálně největší problém, že když se něco pokazí na těch autech, což v tom offroadu k tomu není nikdy daleko, tak prostě se na ty díly dneska strašně dlouho čeká. Takže moje auto stálo v servisu, nevím jak dlouho, ale vím, že z toho 8 týdnů se jenom čekalo na díly. Jo, takže možná týden, než se to rozebralo a než se udělala diagnostika, než se přeměřili střikovače, pak se to objednalo a 8 týdnů, než to přišlo a pak ještě nějaká doba, než se to složilo, odladilo a než to začalo fungovat. Takže to je jako masakr, takže možná čtvrt roku, dá se říct, to auto stálo v servisu. Za loňský rok. K tomu připočteme 5 měsíců, kdy byly lockdowny a vůbec jsme nenatáčeli. Vlastně od ledna do června jsme nenatáčeli. Takže de facto tohle auto se mohlo účastnit natáčení tenhle rok 4 měsíce.
No. No jak to bylo u tebe? Obdobně, ale s tím, že já jsem si za spoustu věcí mohl sám samozřejmě, jak jsi už zmínil, u offroadu je to prostě jednoduchá záležitost. Někam jedeš, blbě vyjedeš, nebo si myslíš, že pokřížíš, něco vyjedeš a ono to jaksi nevyjde. Takže u mě to začalo vlastně křouplým kardanem. Kloubem na polose, jasně? No to vlastně, počkej, takhle. Úplně prvně to byl vlastně křouplej diferák přední. Pravda, ano. Takže tam to začalo, protože jeden kopec, to je moje Nemesis, tam já ho jednou dám. Já ho jednou dám. Takže bude sucho a vítr v zádech možná. A na navijáku. Já už jsem ho za sucha vyjel, no, ale zamokl. Takže tam jsem křouplnul prostě přední div. Bohužel asi ještě to i schytal trošičku kardan. No, potom, co mi Dave, děkuji Daveovi, narychlo vyměnil samozřejmě a sehnal celou hrušku, že jo, a tak podobně, tak auto se stalo v podstatě, jako po jízdném mohl jsem jezdit, nicméně prostě při určitých rychlostech byly vibrace a tak dál. To se odlaďovalo u Markose. Já se opět chci poděkovat klukům do Garáž Markos, protože já opravdu dokážu být nepříjemný, já opravdu dokážu prudit a tak dál, jo. Takže já chápu, že asi jsem nebyl úplně kamarád do deště tu chvíli, protože jsem byl hrozně naštvaný tím, že opravdu to auto třeba stojí. A stálo dlouho. A zase problém byl, za prvý, kluci jsou teda mega vytížený, a druhá věc ty díly, jo. Tak. To je vlastně to, že jo, my jsme si na sebe ušili bič, že jo, kdyby kluci vlastně jako nebyli tak dobrý a my jsme je nedávali do videích, protože jsou tak dobrý a tak samozřejmě, že jo, tak určitě no, by neměli tolik práce, že jo, a já bych přišel na řadu dřív třeba, no, ale ne, dělám si sram, ale jako... Já myslím, že jsou šikovní, že mají dost práce, ne kvůli nám, ale kvůli sobě. No, přesně, a byla to souhra všech věcí samozřejmě, takže stejně tak ten nedostatek těch materiálů a reklamace a tak podobně, takže už měsíc a půl se čekalo jenom na to, než vyreklamujou ten díl, který nakonec vyreklamovali, takže mi dali novej. Teď už je to zase celý v pohodě. Mezitím, když to chvilku bylo v pohodě, tak jsem vlastně lousknul ten kloub. Na té polose? Na té polose, další Apollo 8 jsem zničil tím. Další věc, co prostě jako byla chvilku nepojízdná ta moje kára díky tomu. Takže jo, no, takhle to prostě se posbíralo, že jo. Takže tohle to byl taky asi ten hlavní důvod, krom teda covidiáka, který komplikoval cestování, tak tohle byl asi ten zásadní důvod, proč jsme přes to léto až tak moc nejezdili, necestovali, neobjížděli ty areály, jak jsme to měli v plánu, protože ty naše káry prostě stály v servisu, nebyly na to díly, nebo nebyly lidi, co by to dali dokupy. Jak víte, nějakou základní údržbu na autě uděláme sami, ale ne úplně do všeho se chceme pouštět, tak když říkám, můj Jim neměl rozebranou půlku motoru, tak to úplně tahle jako na kolínku nedává. Jako já bych se do toho pouštěl. Hele, kdyby ta kára stála desítku tyjo, a byl by to samuraj starý, tak tomu ještě jako pochopím. Tak, jako na samuraji s karburátorem bych ještě možná jako a 8-ventilovým motoru jednoduchým, ještě možná jako něco bych jako se do něčeho pouštěl. No. A by the way, já chci jako říct, jo, moje obdivy, pánové, vy všichni, co nás sledujete, protože já když vidím na všech stránkách, na Facebooku a podobně, jak vy makáte na svých kárách, jako tepecka, no. Fakt klobouček, protože to děláte v zimě, ležíte někde před barákem na ulici, rozhozený polosy venku, tyjo, rozumím, neskutečná záležitost. To vědomí, že prostě za chvilku může začít pršet, to by to prostě vůbec, jako, jo, musíš to doskládat. Za chvilku je tma, ne, musíš to doskládat prostě. Klobouk dolů, pánové, protože opravdu to... Já s tebou, Míro, souhlasím, jenom mě zaujala jedna věc. Je zajímavý, samozřejmě Míra je na Facebooku spíš v těch jeepařských skupinách, já jsem spíš v těch suzukářských skupinách. Čověče, v té naší skupině jako nikdo úplně neřeší polosy. To je takový parchant. Ne, že já jsem zrovna chtěl mluvit o tom, že zase obdivuju ty týpky, který koupí prostě Jimnyho za 80 tisíc, přivezou ho domů, koupí k tomu velkou tabuli plechu a začnou to vyvařovat, protože jako koupit neschnilýho Jimnyho do 100 tisíc nejde. Jo, ani rok výroby 98, prostě benzíňák, nejde, nekoupíš pod 100 tisíc neschnilýho.
A oni ty kluci fakt dohromady dají jako tu kastli. No, dají, jako... Nebo kolika i rám mají totálně jako no, na kaši. No, to... A oni to prostě zalátají, zavařejí a prostě drží to, jezdí to, funguje to, má to, je to dvoustopí, ne čtyřstopí. No. Super jako. To je další věc, kterou já, hele, když jsem byl třeba u Dejva v garáži nebo u Markose v garáži, já jsem absolutně nechápal, co ty kluci jsou schopní jako z hlediska obrábění a svařování a toho všeho jako dělat. Jo. Hmm. To je neuvěřitelná záležitost a právě proto jako radši opravdu si zaplatím a dám to někomu, kdo ví, co dělá, než abych já to dělal, pokud zomil někde před barákem na silnici. Takže asi tak. Proto to prostě občas hold trvá. Jasný. Co se týká našich aut, když už o tom mluvíme, co na nich máme, co plánujeme? Ty budeš ještě dělat nějaké úpravy? Něco zvedat? S těmahle těma nápravama už asi... No, s těmahle nápravama už asi moc ne. Ani větší kola. Radši. Ani větší kola. Tyhle ty 1.30 jsou za mě asi v pohodě. Strop by byl nějakých 2.30,5, co se dělá ten rozměr. Pak už by se museli měnit nějaký převody a tak dál. Do toho se mi úplně nechce, jelikož prostě si říkám, že furt bych radši teda, když už tak něco pořádného typu nápravu teda, jako myslím. Mm-hmm. Takže bys na Jeepa, pokud bys si chtěl do větších kol, tak prostě... Patrolí nápravy a celý takovýhle ten long army a celý tenhle ten upgrade. Nicméně tohle je záležitost zase opravdu trošku složitá, nejenom na úpravu a vůbec dělání, i na ty peníze. A tím se dostáváme k oblíbené otázce v komentářích. Míro, proč prodáváš Jeep? No asi proto, že se furt přemýšlí, jestli dělat z Jeepu patrol, nebo jestli si koupit patrol. Je to tak, no. Já jsem ho prodával samozřejmě, já jsem nastřelil cenu nějakou, protože jsem ho vlastně asi možná nechtěl prodat, ale já jsem vůbec nevěděl. Jo? To je prostě to moje vnitřní já, který ten andílek a ďábel, že jo, na rameni a nevíš. Takže já jsem ho pak stáhnul, protože auto je to fakt super a opravdu musím říct, že mi dělá radost. Jo? A když už nevibruje? Když už nevibruje, protože opravdu moje OCD jako tohle to nedávalo. Takže teď už je úplně v klidu, úplně v cejku, je to topový auto. Baví mě to a vím, že ono má ty limity, má nějaký slabý stránky, ale prostě baví mě to překonávat i s tímhle setupem. Hmm. A je to fakt zábava. Na druhou stranu já jako opravdu miluju ty patroly a ty 80-kový Toyoty a tak dál. Takže možná asi jako spíš půjdu touhle cestou, jo? Že než dávat 200 tisíc do podvozku a tak dál, tak možná koupím patrol, pokud se nějaký sežene. A to je zase právě to, proč já jsem to neprodal. Protože kdybych sehnal nějaký auto, to se přiznám veřejně, jo? Kdybych nějakýho patrola v tu dobu, kdy jsem byl rozhodl, že Jeepa prodám, sehnal, tak já už vlastně asi Jeepa nemám. Tak bys si srazil cenu dolů a prodal bys ho prostě. Určitě, určitě. Jo, ale tím, že vlastně nejsou ty patroly, nejsou v rozumném stavu a když už je v rozumném stavu, tak stojí asi 4x, než já jsem do toho ochotný dát. Že jsem věděl 60 za 700 tisíc, tak to pardon. A to byla svapnutá asi, ne? No, svapnutá samozřejmě už jako po úpravách a tak dál, ale ta cena prostě nemá. Nemá smysl. Jako, 700 tisíc, to je za 30 let starou káru. Ty. Prostě ne, no. Je masakr, no. Korgiš to není nějaký, nevím, Alfa Romeo, Spider prostě, ale no, fakt ne. Jako... Takže jako je to všechno otázka samozřejmě nabídky. Pokud by přišla nějaká zajímavá nabídka, i change nějakým, jo, proč ne? Může to být svap. Že jo. Někdo by se chtěl zbavit patrola a chtěl by si koupit Jeepa. Nedovedu si to představit, ale pokud někdo takový existuje, volejte, pište. Všechno je to otázka nabídky. No. No a by the way, ty jsi taky něco takového říkal, ne? Že by náhodou, protože z Dendovi se ozývali lidi, hele, jako ty to máš fakt super pěkný a nechceš to prodat. No a to je to. Nechci. Nechci. Jimny vlastně teďka... má kompletně zgenerálkovaný motor, no kompletně ne, dobře, ale takovou malou generálku jsme udělali, to znamená, jsou tam šály na klice, jsou tam rozvody, je tam nový stříkování, teď už tam de facto jako nemá co podělat. Řeším tam ještě takový drobný problém, trouble s tou elektrikou, kde vlastně mě nespíná chladič, nebo ventilátor na chladiči, u toho diesla je elektrický a z nějakého důvodu řídící jednotka nedává signál, aby ho sepnula, takže to ještě musíme vyřešit. Každopádně, jinak tomu autu vůbec nic není, no, to, že je nepohodlný a to, že se klepe, jak to Míru štve, tak mě to samozřejmě taky štve, že se to auto klepe, ale to člověk musí akceptovat, každý Jimny se klepe, to prostě k tomu autu patří.
pokaždý, když s ním jedu po silnici, tak ho nenávidím. Pokaždý, když zapnu 4x4 nebo nedej bože redukci a ještě pak špéru, čím víc toho zapnu, tím víc ho miluju. Protože je to prostě zbraň. To je opačný případ jak u ženských, že jo? Počkej, což zapínáš na ženský? No právě. jo, zapínáš a rozepínáš, už to rozumím. Okay, jo, jo. Okay. No, takže jako Jimlyho prodat nechci. Ale? Ale pravda, že jsem koupil nový auto, no. Nebo nový, tak samozřejmě není nový, je vojetý. Ale začnu stavět. Natočím vám to samozřejmě. A auto bude hotový v březnu nebo v dubnu. Kompletně postavený. Nebo kompletně postavený. Ale tak víte, jak to je, že? Tak to je never ending story. Tam vždycky tak se najde něco, co se dá pak jako ještě tak. Takže každopádně to auto se lehce zvedne. Přijdu tam nějaký větší kola. Udělá se tam vestavba na spaní, protože se bude spát vevnitř v tom autě. Protože to auto, nechci prozradit, jaký auto to je, ale když vám řeknu, že je větší než Jimny, tak jsem asi moc neprozradil, že každý je větší než Jimny. A každopádně to auto není úplně, jako nenazval bych ho úplně offroad. Je to 4x4 samozřejmě, ale jako úplně offroad bych tomu jako neřekl bych to, i když to má tuhou nápravu vzadu, neřekl bych, že to je offroad. Jo? A v terénu to asi něco projede. Vyzkoušíme, jsem na to sám zvědavý, až na tom obujem nějaký pneumatiky pořádný, takže teďka nad čem jsem to koupil, to je k smíchu. No to asi nebude už takový test, jak jste zvyklí, protože to už mi do ruky nepůjčí. Ne. No, ale nebude to taková hračka, jako je Jimny. Jo, a už vlastně teďka, když jsme testovali toho Defendera a bylo tam fakt hroznýho bláta, tak já jsem si uvědomil, že s tím velkým a těžkým autem, a to samozřejmě Defender je skoro celý z hliníku, on jako není těžký, ale v porovnání s Jimnym je to prostě bestie, že jo? Obrovská hyena těžká. A prostě s tím autem to byla furt jako sranda, zatímco s tím defikem už jsem fakt musel dávat bacha, jestli se mi to někam sklouzne nebo ne. No. Takže jako nechci ho prodat, nechci ho prodat. Ale kdyby si šla nějaká nabídka. A ale on, teď to řek a teď ne, už to nejde vrátit zpátky. Já si myslím, že já bych za něj chtěl tolik peněz, kolik za něj nikdo nedá, tím je to vyřešený. Je pravda, že když budu mít nový auto, se kterým opravdu máme v plánu cestovat, protože je to novější auto, než je tohle, doufám, že bude i spolehlivější. A tím, no, samozřejmě nechci říkat, že nespolehlivý, ale není to auto na dlouhé cesty. To prostě je každému jasný. Není to auto na expedici a už vůbec ne s miminem. Jako. To opravdu ne. Ani s tím střešním stanem. A s tou mojí přenosnou kuchyňkou to není cestování prostě s malýma dětma, jako jo, tohle auto. Takže uvidíme, jak to bude, ale myslím si, že ho budu brát na nějaký tady ty cesty jako po Čechách, jako jsem to bral doteď, ale do ciziny si myslím, že už se Jimny nepodívá a že nebude čas vlastně s ním jezdit, protože bude jezdit s tím druhým. Ono to prostě k tomu dojde, že to prodáš, jako je to logická věc. Takhle. Ale jak říkám, tolik peněz nikdo nenabídne, takže... Jasný. No, každopádně plány teda na příští rok, ale bychom mohli ještě zmínit určitě... Já mám ještě jednu otázku, když jsme u toho prodávání. Furt se nám opakuje dokola, proč jsi prodal Pajero? Vlastně, když to vezmeme tak teďka, je prosinec 2021. To znamená, off-tour točíme 2 roky a čtvrt, z toho rok a půl s Jeepem a vlastně jenom 3/4 roku tam bylo Pajero. Furt na něj lidi vzpomínají prostě a furt nám píšou, proč prodal Pajero. Já na ně taky vzpomínám. Přátelé, Pajero je prostě neuvěřitelný stroj, tak podceňovaný tady v Čechách, až si to fakt jako nezaslouží. Jo. Ta technika, která je v něm, nepřekonatelné, fakt skvělý. Na svoji dobu to bylo neskutečně našlapaný auto. Je to vlastně opravdu přímý konkurent Patrolu, když to tak vezmeš. Jo, ale je to jako, že vážně. Je to tak. Jako myslíš v terénu těžkým, jo? V terénu, no. Ale jo. Když to nazvedáš, samozřejmě takhle, Patrol od základu, podvozek má totálně geniální, ano. Stačí kousek a máš prostě z toho bestie, že jo? Ale to Pajero prostě, když koupíš dobrý, samozřejmě u nás každý diesel, přitom ale V6 je v tom velmi skvělý motor. S tím jsem kdysi jezdil a to je úžasný motor.
ta 3,5 litr. Spousta prostoru vevnitř? Oproti Jeepu rozhodně. Na rámu? Je na rámu, jde udělat bodylift. Libová Super Select převodovka? Tak, můžeš jezdit na 4-kolku vlastně po asfaltu. Zadní špéra? V sérii. Jo, a tak dál, a tak dál. No, proč jsem ho prodal? Já jsem ho vlastně prodal proto, protože já jsem si nedokázal představit, že bych tam udělal nějaký pořádný lift a připravil ho trošku na nějaký brutálnější terén. Kvůli té přední nápravě. Kvůli té přední nápravě. A kluci mě od toho trochu odradili. Jako pro ty z vás, který nevědí, Pajero má nezávislý přední zavěšení, kde vlastně ty poloosy, diferenciál a poloosy jdou takhle. A jakmile se to zvedne, tak ten úhel těch poloos se zvětší, tím pádem ty klouby jsou daleko víc namáhaný. A dá se říct prakticky každému nazvedanému Pajeru, tyhle ty klouby začnou praskat. Takže každý mě od toho odradil, já jsem si říkal, hele, vím, jaký to je, a vím, že v Austrálii s tím jezdí kvanta lidí a jsou spokojený a jezdí brutality, no, v rámci mezí, ale já jsem v tu chvíli chtěl vlastně něco, co bude do takového horšího terénu, víš, co bude snadno upravitelný na horší podmínky, no a tak nějak mi přišel do ruky prostě Jeep, protože já jsem vlastně hledal... Není, děkuji, pěkně za kávu. Nemáš za co. Já jsem vlastně hledal Patrola, anebo Jeepa, anebo Toyotu. Já jsem vlastně nevěděl. Patroly nebyly vůbec za dobrý peníze. Buď byly to na kaši úplně ty auta, anebo to... No a já jsem vlastně v inzerci měsíc přehlížel tohodle toho Byláska. Jo. Až pak teda jako už mi došly jiné varianty a říkám, hele, chci takhle se jet na to podívat prostě. Jeli? Auto se zvedlo, bylo naprosto v cajku, všechno topa, neschnilý, jasně. Neschnilý, podvozek krásný, všechno dobrý. Tak jsme ho prostě koupili, no. Podvozek jste vyřezali, ten krásný, a zničili jste ho. A od té doby. A od té doby, ne. Dám si srandu. Asi jste možná viděli náš díl, kdy jsme představovali, jak se to mělo, výměna offroadu, kde vlastně Míra poprvé řídil Jimnyho a já jsem poprvé řídil Jeep. Tak tam jsme si z toho dělali srandu, že auto je super, tak teď je potřeba ho naliftovat a zničit. Na tohle to narážím. Každé auto se liftováním no, jasně, jako jasně. Ničí de facto. Jo? To tak je. Jeho jízdní vlastnosti na asfaltu jdou pak jenom do kopru. Ale každopádně teda takhle vyměnil jsem Pajero, protože úpravy na něm byly daleko složitější. A já jsem původně tenkrát chtěl něco jezdit jako brutálnějšího. A vlastně přece jenom to auto bylo daleko delší než je Jeep a tak dál. I ten rozhor. Úplně, bejt to kraťas, bejt to třídveřák, tak to nevyměním. A vlastně, jestli se nepletu, i ta hmotnost byla jako... Ta byla taky, samozřejmě. Přestože máš V8, tak Jeep má vlastně pod 2 tuny, zatímco Pajero mělo těžce přes 2 tuny. Tak. A hlavně na takovém tom opravdu hnusném blátě klouzavým, to bylo sakra znát. No jasně, jakmile ti to někde ustřelilo a tohle, tak už se si jenom vezl a než se to zastavilo, tak to bylo teda pěkně dlouho. Takže asi tak, no. Ale je mi ho líto, protože vlastně to auto od základu je postavený jako velmi dobře. Od základu je tam spací vestavba v tom autě. A takovýhle sranda věc. Vlastně sedmimístný, že jo? Sedmimístný a ty zadní sedačky, to všechno je připravené na to jenom, aby si opravdu z toho v klidu udělal prostě spací vestavbu. Máš tam vzadu ventilátory, které se dají, jo, přímo pro ty poslední, toho 6. a 7. místo a tak dál. Opravdu topovka. Kdo sežene tohohle bulánka v dobrém libovém stavu, ať ho neprodává, ať si ho nechá a prostě opravdu to auto mu bude dělat radost dlouho. Tím se mimo jiné dostáváme k další otázce. Jaké si mám koupit auto? To nám píšete hrozně často. Tak vždycky je potřeba říct, na co a za kolik peněz. Jo? To je asi jako to zásadní. Každopádně, když se budeme bavit o tom, že dobře, začínající offroadák, který by chtěl samozřejmě něco, nejuniverzálnější auto, se kterým zvládne projet nějaký srágory, ale i trošku cestovat, nějaký takový mix, řekněme, a chtěl by, aby to auto bylo co nejnovější a co nejspolehlivější, a za nějaký dobrý peníze, řekněme 100 až 200 tisíc. No a já si právě myslím, že zrovna to nejnovější úplně nehraje roli. Dobře, to je zajímavá teorie, se kterou nesouhlasím, tak tě nechám rozvinout a pak řeknu ne. Povídej. Můj kamarád samozřejmě, Zdenda, ahoj Zdendo,
který začal s offroadem vlastně až možná jako díky nám. Chudák, já se omlouvám, že do toho skáču, ale spousta lidí nám píše, že nás začali sledovat nějak jako omylem, že jim to YouTube nabít. A že nás po pár dílech jako tak začali jako, že jsme tak namotivovali, že si koupili offroad jako kvůli nám. A já si vždycky, když to vidím, si říkám, ty vole, ty nás budou nenávidět, ty vole, se jim to vysype. To oni, ale jejich manželky. A jejich manželky. No, tak jo, tak zase. No, takže tenhle ten chudák, který se chytil. No. My jsme vlastně v podstatě rok spolu nějak komunikovali občas. Jo. No, on má strašně chytrý dotazy, měl teda na začátku, takže opravdu jo. Tak je to autař, jo, tak se vyzná, no. Jasně. No a taky, ale rodinka, mix malého krátkého cestování, nějaký blbnutí se synátorem, jo, a tak dál, levný, drahý auto, pořizovací náklady versus údržba, cena a tak dál. Víte, u čeho skončil? U krátkého Pajera. Má ho teda v naftě? Má ho v naftě, ale se superselektem, koupil ho už Liftley. Má ho v manuálu, jestli má se nepletu. Má ho v manuálu. Tak. Geniální záležitost. To auto mu vydrží podle mě opravdu jako hodně dlouho. Jo, jo, jo. A on vlastně ho nemá vůbec chnilý, ještě hodil do folie. To už koupil takhle. Už koupil ve folie, aha, jasně. To auto vlastně ve finále měl někdo, kdo se o něj opravdu dobře jako postaral. Hmm. Takže tohle si myslím, že byla jako značka ideál pro tenhle ten. Takže tohle to by byl tvůj tip. Dvojkový Pajero. Dvojkový Pajero je, pokud se sežene, teďka už jich je fakt málo, jo, ale když se seženou, tak jsou za docela zajímavý peníze, furt řádově o desítky tisíc míň, než jsou patroly, ale auto je to lehčí než patrol. Jasně. Jsou tam ty samozřejmě věci, které jako ty ne dvě tuhý nápravy a tak dále, jasně. Ale to dvojkový Pajero si myslím, že je velmi, velmi unikátní stroj na tohle toho, pokud nechceš do toho vrážet echt prachy, zároveň tam chceš mít nějakou tu technologii, protože ta špéra, že jo, co si každý druhý dokupuje potom do Jeepu a já nevím. Stojí to 30 tisíc. Přesně tak, tak tady ušetříš. Slabina je samozřejmě nějaký starý malý dieselový motor. Spousta lidí ale na tom jezdí a jezdí na tom strašně dlouho a jsou v pohodě. OK. Nám to zase vynahrazuje právě přesně ten pohon, že jo, s těma špérama a tak dál. Takže za mě, pokud nechcete jezdit úplný bláznoviny jako náš kamarád Dave, tak Pajero je prostě dobrá volba. A nezatracujte to. Ne nadarmo vyhráli několikrát rally Dakar. To je samozřejmě argument trošičku pitomej, protože víme, jak vypadají auta na závody a co mají společného s tím sériovým autem, ale ne, je pravda, v té době, kdy jezdilo jedničkový, dvojkový Pajero, tak ještě to mělo s tím sériovým autem. No, asi už ne. No, mělo dost ještě. A oni byli pozor, oni byli na prodej, že jo? Byli na prodej ty speciály. Ty dakarské speciály, ty museli stát na raketu. Bambliony. No. Ale, jako... uf, ty bláho. To je kára. No jako pokud se chceš k tomu nejvíc přiblížit, kup si prostě nějakou tu 3,5 V6, že jo? Ten motor se nechá. Ano, je to atmosféra, je to spolehlivý motor. A... Samozřejmě ano, musíš se k tomu taky nějak trochu chovat, protože jasně, každý motor má svý. Ale pokud chceš kombinaci něčeho jako kdyby patrola a něčeho jako kdyby Jeep, protože Jeepy zase samozřejmě mají ty brutální motory, že jo, tak tohle je takový ten jako středobod, kde si říkám, že za ty rozumné peníze by to jako mohlo jít. Takže spíš krátkou 3,5. Krátkou 3,5, hele, se superselektem. Benzíňáka. Takže to je tvůj tip. No já bych řekl, že pokud chceš ušetřit, teda můj tip, jestli teda můžu, tak pokud chceš ušetřit, musíš koupit něco, co nikdo nechce. Takže já mám tipy hned dva. Můžu hádat. Povídej. Sangsyong. Ano. Bude nějaký ten Corando. Corando nebo Musso. Ano. Nebo Musso, ano. A Musso, by the way, technologie Mercedesu. Takže to je jako velká paráda. No a další, co nikdo nechce, jo. Daihatsu. Hyundai Terracan. A Terracan, a na toho se byl podívat vlastně. O Terracanu jsem vám natočil jeden díl a není to úplně jen tak z bůdarma, protože já jsem o tom autě opravdu přemýšlel. A teď možná můžete pochopit, že to auto, které jsem koupil, teda není nakonec Terracan. Každopádně, proč jsem o něm přemýšlel? Jo, jsou levný. Opravdu můžete kolem 100-150 tisíc
koupit auto z roku 2007, mm-hmm. jo, 2007 nebo 97 rok, je prostě rozdíl. Jo, po tom přelomu toho milénia, ta antikorozní ochrana a tohleto. Takže to byl ten důvod, proč jsem přemýšlel o Terrakanu. To auto nemá vlastně špatně, dá se říct, jako nic. Já bych věděl. Kromě motoru. Ale zase samozřejmě ty tam, ta novější verze, že jo, tak tam máš to otoční, ten volič, že jo? To měla i ta starší, to měla i ta starší. A nemá to špéru? Ano, nemá to špéru, ale dá se tam dodělat. Hmm. Některé verze měly LSDčko, no, jakoby, jak se tomu říká, ten, ne tu drogu, ten limited slip differential. Já už jsem si říkal, no. Co tady na mě. Vlastně jako samosvor, částečný samosvor na zadní nápravě měly snad některé verze, ale to asi neseženete a se na to nesoustřeďte. Spíš pokud o tom přemýšlíte, že byste Terraka nakoupili, spíš koukejte na to, aby měl zrepasovaný střikování, čerpadlo a střikovače. Určitě. Protože ten motor, je tam vlastně 2.7, jestli se nepletu. Má tam vlastně stejný střikování, nebo podobný, je to Delphi značka střikování, stejně debilní, jako je tady v Jimnym. A tak je i v tom Terrakanu a prostě tu naši nekvalitní naftu to nedává. Jo, jinde po světě to jezdí, v Austrálii jezdí takových Terrakanů a nemají problém. Ale tady s naší řepkou to prostě nechroupe, tyhle to Delphi vstřikování a nefunguje to. Takže počítejte s tím, že když nějakýho koupíte a nebude to mít čerstvě zrepasovaný, tak to prostě budete dělat vy. S tím se musí počítat. Druhá rada. Ten motor má 120 kW a automatická převodovka. Ne. Tady v Evropě se prodává jen s jedním jediným motorem. Jo, ale různý výkonnosti, ne? Tam ano, byl 110 kW byla před facelift a 120 bylo po faceliftu. No. A každopádně tak či onak ten motor je slabý na to, aby hejbal s takhle velkým autem a ještě ztrácel prostě klouzáním na 4-stupňový automatický převodovce z doby kamenný. To je další doporučení, rozhodně ne s automatem. Takže manuál. Co já vím, že tam odcházelo opravdu krom toho motoru, tak ta spojka, ta byla špatná. Dost rezli teda potom. Tak, ano, nebo dost. Na blbých místech, ale fakt se dá sehnat jako spousta kousků, které nejsou zrezlí. Nicméně, dá se vybrat. Zase to není auto pro toho, kdo by chtěl jako opravdu nějak offroadit, protože tam... Kamaráde, dá. Fakt to auto se dá upravit neskutečně, jako 35 kola na to dáš. Je to na rámu, bez problému tam bouchneš malej bodylift, pak uděláš trošku sedu. Hele, ten podvozek je de facto Pajero, vlastně Terrakan je nástupce Galopera. A Galoper bylo vlastně jedničkový Pajero, okopírovaný jednak jedný. To znamená, má to sice nezávislý přední zavěšení, ale jsou tam torsky. Takže ty přehodíš na Terrakanu jenom torsky a je hnedka zvednutý. Zadní pružiny, známe všichni tu fintu, dozadu se dají přední pružiny z Patrola, a tím je to hnedka zvednutý. Takže tyhle ty finty, které fungovaly na Pajero, fungují i na Galoper samozřejmě taky, ale i na Terrakan. A to je právě to, že jestli ty radíš Pajero, tak já vlastně de facto radím úplně stejný auto, ale od Hyundai. Protože ho koupíš o 10 let novější za stejný prachy. A už je tam ta elektronika, mě tam prostě vadí ten volič, který... Ta se nekazí. Ta se fakt nekazí. Dobře, neměl jsem ho, neprojel jsem s ním džunglí, ale co jsem četl, nekazí se to. OK. Viděl jsem pár kousků, který to měli jako nic moc špatně, no docela. Ale jako jo, zase to, je to pár zase, kousků. A jsme zase u toho Pajera. Kupte si buď to Pajero, nebo si kupte fejkový korejský Pajero. No a ta moje druhá rada, ten Ssangyong, tak zase ty auta jsou starší. Ať už to bude Musso nebo Corando, tak jsou to starší kousky. Koroze je velký problém. Tam opravdu jako jo. Na druhou stranu ty auta koupíte kolikrát jako za 50 tisíc. Fakt jako v poměrně mechanicky dobrým stavu. I když jsou to třeba trochu otloukánci a mají vybydlený interiér, tak už zapadne to auto, může být, řeknu, spolehlivý. Aspoň, když už ne krásný. A jako v terénu, má to dvě tuhý nápravy. Fakt jako masivní, který nezničíš. Motory to má buď to benzínový nebo dieselový. Oboje je Mercedes. Elektronika taky Mercedes? Elektronika taky Mercedes. Jsou to vlastně motory, co byly ve Vitu. Takže když se ti posere na Ssangyongu motor, tak zajedeš do Německa pro nějaký jedničkový Vito a dáš tam motor z Vita a valíš dál. Jo. Takže to je jako v pohodě.
To je zajímavý auto. Nějaký díly se na to schánějí blbě, to je pravda. Hlavně třeba díly karoserie jsou problémy, je dobrý to nenabourat. A když to je schnilý, tak jako spíš jako vlaštovka to zavařit. Ale jinak to je můj tip číslo 2. Auto, který nikdo nechce, ale ne protože by bylo špatný. To je prostě jenom protože je ošklivý jak noc. To je pravda. Takže když zkousneš, že je ošklivý a dáš na ně rychlý pruhy nebo plameny, tak máš jasně v cajku auto ušetříš, no. No, tak to jsme se trošku zakecali na jiný téma, ne? To je trošku jiný téma. Jako, takže to je zase k vám, tím, co nám píšete, jaký auto si máme koupit. Hele, variant je opravdu spousta, záleží, k čemu tíhne tvoje srdce, k čemu tíhne tvoje peněženka. Aby ti potom netížily třeba betonové boty, když tě zalije manželka. Třeba ono se to rýmovalo. Trochu. Peněženka, manželka. Počkej, ale ty... Kámo, já si vždycky vemu takový příměr, peněženka, manželka, chochu. Mě zabijou normálně. Šovinista. Dobrá, teď jsme se dostali teda k tomu, o čem budeme natáčet příštím roce. To je další bod, který tady máme v plánu. A já bych pokračoval v těch otázkách, které nám píšete, protože to nás samozřejmě inspiruje, jsme za to rádi. Často nám píšete, že se vám líbily takové ty rady pro nováčky, co jsme natáčeli. Takže v tom určitě budeme pokračovat. Jedno téma, které už máme rozjednaný, rozpřipravený, je samovyprošťování. Ano. Takový to, já jsem to pracovně nazval, co mám dělat, než půjdu pro traktor. Nebo co zkusit, než půjdu pro traktor. Ano. A samozřejmě na tohle se velmi těšíme, protože tam zahrabeme jedno i druhý auto a bude to docela sranda. A půjdeme pro traktor. A pak stejně půjdeme pro traktor. Ne, ale i když teda teď už máme samozřejmě docela nazbrojeno, navijáky a tak dál samozřejmě. A ještě si půjčíme nějaký vychytaný věcičky na vyprošťování, které vám ukážeme v akci? Tak, by the way, golem naviják, já jsem teda s ním, pánové a dámy, spokojený. Já nevím, jak vy, z Denda teda... Já jsem s ním moc spokojený. Koupil jsem ho před 3/4 rokem a zatím jsem s ním neměl teda jediný problém, musím říct. On ho nevyblbal ani skal. Možná to souvisí s tím, že tamhle leží v krabici. Někde tam bude. Každopádně jo, bude to v plánu, ale tak jako řešil jsem jiné věci na autě. No, a ty si ho používáš teda aktivně? Já ho používám aktivně, ale nejenom proto, že bych jako někde zapadával, že jo, samozřejmě. Ale zachraňuješ? Ale zachraňuju, anebo se prostě jistím. A musím říct, že ani jednou ten naviják prostě nesklamal. Uh-huh. Fakt super záležitost. A díky tomu, že ho mám, tak vlastně se troufám ještě někam jezdit jako dál, kam už bych nemusel a pak ničím jiný věci. Ale tak to už je zase jiná pohádka. Takže samovyprošování bude určitě super. Ještě teda k tomu golemu. Když Míra říká, že je to v pohodě, tak to je opravdu jako něco, protože jak víte, Míra na tu údržbu, čištění, mytí moc není. Takže ten jeho naviják je fakt jako plný bahna a furt funguje. Já jsem ho umýval, dokonce už jsem ho měl jednou, jo? Ježíš, jednou. Odvil, hele, pěkně jsem si zase krásně na lano srovnal všechno, no ježi. Já. By the way, to nebude jediná věc, kterou budeme točit takhle, protože tady máme přislíbenou spolupráci zase s ARBčkem, který nám půjčí různé věci na vyprošťování. A další věci samozřejmě máme poladěný s klukama z Escapeu 4x4. Tak děkujeme za spolupráci. Tam to bude taky velmi zajímavý, protože máme v plánu pár věcí, které úplně zase nemůžeme tady taky jako píchnout ven. Ale tak můžeme, ale nechceme. A to no, pravda. A každopádně tímto jsme taky chtěli poděkovat klukům z Escapeu, protože to jsou taky super fréři. Věc, kterou nám často píšete, jak zvednout auto. Rychle, levně, jednoduše, spoustu různých dotazů na tohleto téma nebo variací. Takže tomu budeme věnovat jeden díl, kde něco ukážeme, ale hlavně všechno vysvětlíme. Bude to zároveň třeba i takový trošku rádce, jaký auto si můžete, nebo když si vybíráte auto, na co byste měli koukat, protože ne všechny úpravy, ne všechny zvednutí jdou udělat na každý koncepci, na každý autě. To je pravda. Takže to bude možná i třeba taková rada pro vás. Takže takovým těm nováčkovským radám, tipům a trikům se budeme věnovat i příštím roce. A samozřejmě zajdeme za lidma, kteří tomu rozumějí, nebudeme vám všechno říkat jenom my, protože máme v plánu i pár hostů nových
a budeme jezdit opravdu za lidma, kteří jsou profíci na slovo vzatý, takže se můžete těšit i na nový tváře u nás. Tak. Další věc, kromě offroadingu, budeme se víc věnovat overlandingu, cestování a kempování. To znamená, minimálně můžeme slíbit, že otestujeme jeden další krásný funglnový minibydlík od Karoxu s Ústí nad Labem. Takže mají nový model, měli vlastně tři modely, teďka mají čtvrtý, takový mezi model, malinký, krásný, těšíme se na něj. Takže to bude tenhle ten test a pak možná ještě nějaký další bydlík. Takže to uvidíme, to se teprve vyjednává. A co tam máme dál, Míro? No, já ještě mám teda pro tebe možná takový jako malý překvápko. Domluvil jsem ještě jeden super obytňák. Jo? Takže my vyzkoušíme se ještě jako úplně high level teda ohledně toho kempování a tripování a tak dál. Tak si vyzkoušíme ten high level, aby jsme opravdu měli a mohli porovnat všechny ty úrovně. Klasický spaní v autě, že jo, na střeše a ve stanu a já nevím, na zadních sedačkách, tak jak to mám teďka já. Spaní v super minibydlících a pak jít dál, že jo. Obytní dodávky a td. Nástavby. Nástavby a všechno. A ten high level, tenhle ten obytňák. Co bys chtěl otestovat třeba? Co bych chtěl, co je můj sen? No. A co bysme, no tak hele, teď si to můžeme říct, víš, a zkusit to zařídit, že jo? Můj sen je teďka aktuálně auto, na který se nejvíc těším, je Grenadier. Ineos Grenadier, na to se těším úplně nejvíc. To bude bomba, no. Je něco, na co ty se těšíš víc než na Grenadier? Hele, ten Grenadier mě opravdu natchnul. Nebo něco třeba, co není ještě domluvený, ale chtěl bys to někdy mít a víš třeba, že to ani nikdy nebude? Jo, takhle. Mě natchnul velmi, velmi ten Grenadier. Jako opravdu, jo. Mm. A já se teda hodně těším na Bronco. Bronco, ano. Protože to je zase kontroverze, že jo, rozumíš, Wrangleristi versus Bronkáči a tohle, hele, to si nechte... Počkej, na tom není žádná kontroverze, prostě Wrangler je kopie Fordu, jako. A jsme u toho, a to je přesný, ale já se na to opravdu těším, až tyhle dvě auta postavíme vedle sebe, protože bych to chtěl udělat jako kompér. A já věřím tomu, že budou... Že buď budeme nadšení tak, že opravdu ty auta budou srovnatelné a pak už je to jenom o tom, hele... Hledat nějaký detaily? No, hledáš detaily a já mám radši značku tuhle, já značku tamtu, ale opravdu bych to rád chtěl postavit vedle sebe. Což je tady jeden z nás, který má radši Ford a jeden, který má radši Jeep. To je pravda, ale přesto jsem to v Bronco zmínil já. To je pravda. Ale na Bronco se samozřejmě těším taky strašně moc. To bude jako hodně dobré. Takže to jsme teďka vlastně prokysli. Ano, Bronco máme domluvený, budeme ho mít do testu. A pozor, ne Bronco Sport, to už jsme mohli mít. A my jsme ho odřekli a řekli jsme ne, my si počkáme na opravdové, plnotučné Bronco. Takže to je tato věc. Co bych já rád ještě moc otestoval, jsou ty nový V8čky. To znamená Defender V8. A Jeep Wrangler V8. To jsou zase auta, které se do Evropy úplně, nebo Defender asi jo, Jeep V8, nebo teda ten, jak se to může, 392? To je ten objem motoru v kubických palcích, nebo... Oni to mají kubický to palce. Takže tam mě moc zajímá, jako V8čková vrána. Osmičková vrána, no, to bychom mohli, viď? No musíme ho sehnat, zatím, že nemáme žádného domluveného. Nemáte tady někdo náhodou nějakou V8čku v ránu? Prosím vás, půjďte nám to, my si půjčíme někde nějakého Defendera a zkusíme to. Uděláme souboj V8ček. Ty kráso, to by bylo jako velký, ale V8čkový Defender versus V8čková vrána. To jsou absolutně odlišné koncepce. A plus bychom do toho mohli ještě někoho z vás třeba přijmout, kdo má nějaký starý V8čkový vehikl. Tak to máš ty. To posadíme. Já musím řídit taky něco. No tak do tvého posadíme tvoji babičku. Dobře. A ta zase toho moc neumí. To. Ježiš, ty je spráská, ty. No, jaký možný. No. Ale víš, jako ještě tam zakomponovat někoho a zkusit udělat V8čky, klasika mezi sebou, nový auta, plus ale ještě takovýho toho
Brouka jako, hele, vy tady hrajete nějaký hogofogo, ale já tady mám 25, 20, 30 let starou káru a podívej. Jako, jo, já vím, že teď zase se dostáváme k tomu, jak Míra má radši ty hodně starý auta. Já neříkám, že mám rád ty nejnovější, ale jako trošičku novější, když to jako úplně třeba nesmrdí plísní v tom interiéru, tak jsem radši, řeknu. Jako jo, vem si to takhle, ty máš 5 litrů, 5,2 V8 a máš kolik koní? 230? Něco takového, no. Tyhle auta mají 500 koní, Míro. Ale my nebudeme sprintovat. To je úplně jedno. Když vjedeš do něčeho, co ti ty kola prostě jako bude chtít zastavit a ty šlápneš na ten pravej, tak tam mají 500 koní. To je jeden argument. Dobře, to je jeden argument, rozumíš? Ale tak ty můžeš porovnávat třeba, já nevím, něco jiného. Hele, já bych chtěl porovnat třeba starou Toyotu V8. Jako kterou? Takovou, co máme Roza? Ještě starší. Ještě starší. Ten... Ježíš, ale 70kovou Toyotu V8, ta by se mimo. Ten diesel V8, ježiši. A jsme zase, ano. My budeme testovat 70kovou Toyotu. Ta na už je domluvená. Těším, přátelé, úplně strašně já taky. Moc, protože to jsou moje nejoblíbenější auta. Miluju to auto. Je krásný. Bohužel to teda není pick-up, není to 79, je to vagón, je to 76. A je to benzín a je to 6-vál. Což neříkám, že bude špatný, já se na něj moc těším. Je to boží. Ale můj jakože vrchol, prostě ten Everest pro mě, by byla 79 s V8 naftou. A v čipu samozřejmě. Jasně. Samozřejmě, aby to hulákalo zádu. Tak, aby se z toho sypaly brikety. Ještě nějakým bloufem. Každopádně, no jasně, protože to jsou australský nesmrtelné věci, že jo, to tam vidíš, jak to všichni drtějí a ono to jezdí furt. Mně se líbí teda hodně 80ky, já jsem jako vytížený na 80ky, ale tyhle ty 70kový řady, jako zase to plus minus na stejno u mě. Nicméně na tenhle ten test se fakt těším. Já taky. Jak malý dítě. No. Takže to je další věc, na kterou se můžete těšit, ta už je vlastně domluvená, ladíme teďka termín a dá se říct, že to budeme točit asi jako jedno z prvních aut. V roce 2022 bude 70ková Toyota. No, a je tam ještě něco, čím bys rád svezl a pravděpodobně to asi nebude, neklapne a nikdy to neseženeme? Hele, co já bych jako, když bych měl říct takhle jako přáníčko a tohle, já bych si hrozně rád chtěl vyzkoušet trialovou buginu. Trialovou buginu? Trialovou buginu. Mm-hmm. To by mohlo být zajímavý. Víš, jakýkoliv takovýhle speciál, třeba nějaký závodní dakarský tým, kdyby nám jako mohl půjčit nějakou... A ty nejsou trialový, to je to, kam jsem chtěl odbočit já. To není trial, ale má to k tomu velmi blízko. To nemá. No, má to k tomu velmi blízko, dnešní protože to Dakar bugy. Je sprint už, to je... Je to bugy. A já teda ano, já bych se chtěl svít s nějakým opravdu závodním autem, který opravdu má rovnej zub převodovce a kvílí a bestie. To by se mi moc líbilo. Něco fakt závodního. A jedno, jestli to bude závodní Ranger nebo Hilux, nebo jestli to bude Tatra, nebo jestli to bude Iveco, ale kdyby mě někdo pustil zavolat něčeho takovýhleho, tak bych si cvrknul blahem. No. Pokud by to byl kamion, tak asi lépe s automatem, protože řadit tam těch 16 kvaltů prostě někde v terénu jako si nedovedu představit. Já bych do toho, do kamionu bych asi jako nevím. Tyjo. Já to tady mám jako další můj sen. Kamion. Hrozně bych se chtěl, my na to nemám papír ani jeden, jo? Takže po silnici se s tím nesvezem. Párkrát jsem samozřejmě nákladák řídil, ale opravdu svíst se s nákladáky nebo s expedičním autem, víš, takový ty, co jsem viděl na té výstavě. No. Jo, ta oblíbená kategorie, malý kamion do 7,5 tuny, to by se mi líbilo. Jako, hele, závodní věc, no, my přátelé máme takovýho jako vnitřního malýho kuka, že jo, který prostě furt chce jako soutěžit a furt se závodit a furt se být rychlej, že jo. Proto taky jezdíme, Denda to jezdí furt, že jo, v Německu po dálnici, já jezdím taky hodně po dálnici, rychle a v Německu. No a to jsme možná tím oslým můstkem trošku jako přešli k tomu, co bychom pro vás měli jako v plánu na budoucí sezónu. A fakt to chceš říct? No ono je to přesně, je to vlastně domluvený. No. A já bych to řekl. Tak jo.
Takže. Přátelé, přišli jsme s takovou pakárnou, protože víme, že všichni jste takový kluci malí jako my, soutěživí. Fakt to chceme říct. Chceme to říct. Teď. A ty, co nás někdo okopíruje? Nějaký důchodce, co na to má víc času než my? Nevokopíruje. Ty závodě možná tak ty vole s vozejkem v Kauflandu kávu. No zkrátka, v off-touru budeme mít nový formát, to tak nazveme. A budou se u nás pravidelně objevovat videa, na kterých budeme my, nebo naši kamarádi, anebo vy, naši diváci, kteří se přihlásí a my je pozveme, a se budou objevovat se svým autem na závodní trati. A není to závodní trať nějaká na autokros, hladký povrch, bezpečné bariéry, ne. Je to krásná offroadová závodní trať. Offroadová závodní trať. Je to opravdu trať, na který testují dakarský týmy. Máme tam aspoň část z ní. Máme tam část z ní. A by the way, to je ta nejjednodušší část. To je ta nejjednodušší, ale vlastně z toho, jo. Z toho okruhu. To je vlastně jo. Z našeho okruhu ta nejjednodušší část je ta, kterou jezdí dakarský týmy. Ano. A prostě budeme měřit kolo na čas a bude to o tom, jak dobrý máš auto, jak dobrý jsi řidič a jak hodně máš hlavy vyhoukáno a dokážeš to podržet. Je to tak. Nebát se a neubrat prostě. My jsme to ještě popravdě jako úplně nejeli. My jsme si to zatím jako vytipovali, tu trať kudy pojede, ale jako jeli jsme to už asi miliardkrát, ale na čas s tím adrenalinem, s tím, že musíš, jsme to ještě jako neskoušeli. Nedali jsme to ještě, no. A důvod je jediný, protože chceme, až to pojedeme poprvé, aby vy jste byli u toho, to znamená, to natočíme. A to bude první, takže Jimny a Jeep stanoví nějaký základní časy na kolo a pak bude hozená rukavice a bude to na vás, borci, no. Se prostě přihlásit a předvíst, jako co je ve vás, jestli nás dáte s těma vašimi plechovkama. A nebo jestli vás malý Jimny jako strapní, že jo? Myslíš, že by mi někdo vůbec v koule odvahu? Se přihlásit? Vlastně jsem 2-3 lidi by se přihlásit mohli. Moje babička. Ta její kámoška. Ta Blažková, že jo? Blažková, jasně. No, ale já nevím, no, jako třeba ty lidi jako řeknu, že to je pitlovina, že na to nemají, že jo, a vyhejtí nás z miliardy jiných důvodů, ale jenom proto, že prostě nebudou chtít jezdit jako rychle. Každopádně takhle, ta zásadní věc je ta, že ta myšlenka je geniální, je dokonalá, je to prostě vymyšlený úplně perfektně. My jsme to nevymysleli my, že jo, jako všechny dobré věci v našem pořadu jsme ukradli, takže i tohle jsme ukradli. Pokud budete chtít, budete se s náma moc potkat a budete moc nás vyzvat na souboj. Na ostrý kola. Tak. A když si to rozsekáte, tak nic neplatíme, jo? Jenom bychom si rozuměli. Sorry, jako. Tak, ani na naftu nedáme, dostanete buřta. Buřta. Jo, to jo. To jo. A to bychom vlastně mohli, vy. Uděláme nějaký opening day. Tak. A za pivo a za klobásu. A pivo bude před jízdou, aby neměli strach, nebo po jízdě. Aby se uklidnili. No já mám pocit, že to některý už můžou přijet nakropený, že jo, znamená, podle toho, kde to uděláme, ale známe pár lidí takových. Takže to bychom mohli, ale dejte nám určitě vědět, pokud byste o něco taky uměli zájem, my asi jako v nejbližší době vám hnedka zveřejníme i profil té trtě. Rádi bychom vás možná i zapojili do toho, aby jsme ji tak trošku personifikovali. Tak, tu trať budeme chtít pojmenovat. A na to nám nějak chybí buňky. Zatím jsme tomu... Zatím tomu říkáme off-tour track. Off-tour track nebo milodrom. A mně se milodrom jako líbí. Milodrom je prostě divný. Je vecka, ne? To je jak Biloš nadranej prostě. Milodrom... No ty, hele... Milodrom sedí na hradě. Ale... No, takže vidíte, další point pro vás, klidně to vymýšlejte, jako je to v pohodě. Tak, a pak samozřejmě závodní okruh musíme pojmenovat zatáčky, jako nemůžeme tomu říkat zatáčka číslo 1 levá, zatáčka číslo 2 levá, mimochodem většina zatáček je doleva tam. Což je, je to takovej trošičku naskár. Vyzkoušíme, uvidíme, až pár lidí to projede, každopádně na tohle se hrozně těšíme, jako je to zase úplně něco jiného, novýho, třeba vás to bude bavit, nás určitě.
uvidíme. Hlavně, aby se tomu, aby se nikomu nic nestalo a aby se auta úplně moc nezničily. Tak a hlavně vy jste říkali, no a jak porovnáváte ty auta vlastně, co testujete a tak dál, no tak tohle je další způsob. Každý auto, který budeme testovat, tak proženeme na naší trati. Tak a uděláme z toho nějakou krásnou tabuli výsledkovou a vždycky na konci sezóny tak si řekneme, kdo vyhrál a něco od nás dostane a možná taky nic. Nebo jednou za 10 let to vyhlásíme, uvidíme. Ale pro kámoši, já vám něco posvařím, nějaký pohárek uděláme. Ty to říkáš už 2 roky, zatím jsi nevzal elektrodu do ruky. Že jsme nic neudělal ještě. Já ti furt říkám, že udělám, až budou ty poháry. To jsi neříkal. Ale říkal. Já, ty jsi říkal, že mi něco řekneš a pak jsi to neřekl, že jo? No a to bylo tohle, aha. Každopádně, by the way, vždycky, cokoliv máte na srdci, hele, jakýkoliv nápad, co bychom mohli dělat nebo ne, jako napište nám to na Facebooku. Jsme na Facebooku komunikujeme Imrvere, že jo? A jako nemáme úplně čas po každý odepisovat a občas si to přečteme po týdnu. Jasně. Za to se omlouváme. Sorry. A možná nejistější je e-mail, si myslím. Nejistější bude určitě e-mail. Jo. info@zavinacoftour.eu. Mm-hmm. Tam se to rozhodně přečteme oba dva. Každopádně určitě. Můžete se překliknout na e-mail z našich stránek offtour.eu. No. Každopádně, pokud někdo chcete epesní hrníčky, epesní kalendář. Ještě nás bylo pár kalendářů, nevím přesně kolik, ale pokud chcete kalendář, tak ještě je. Pekeko. Pexesko, přesně, můžete zahrát s dětskama. Tak, ale co ještě jsem chtěl říct, tak v novém roce pro vás budeme chystat další věc. Co bychom ale chtěli, tak merch, chtěli bychom nějaký trička, kšiltovky a takovýhle bejkárny. Napište nám, co by se vám líbilo, zkusíme zařídit. Určitě. A hlavně nás sledujte, protože budeme ještě možná něco dělat na našich autech a já budu stavit to nový auto, takže o tom budu určitě točit a budeme cestovat. Určitě s novým autem a Míra se staronovým autem. My vám děkujeme každopádně za jakoukoliv podporu. A nejvíc? Jsou ty odběry. Jsou odběry a členství. Členství. Děkujeme všem našim devíti členům za to, že se rozhodli tam na to kliknout, dát tam svůj účet a finančně nás podporovat pravidelně. Máme dokonce jednoho neofiko člena, je potřeba říct, který se rozhodl, že nás podpoří přímo na účet a nic za to nechce. Nebo respektive takhle, my pro tebe nemáme jakoby, krom toho, že jsme ti poslali VIP samolepku jako všem ostatním, tak my prostě nemůžeme ty videa, které jsou jenom pro členy, tak ty jsou prostě jenom pro členy. A kdo tam to členství přes ten YouTube jako si neaktivuje, tak my nedokážeme zviditelnit. Jo? Kdybychom ti poslali odkaz, tak tam bude napsaný, že nejseš členem a že to nejde přehrát prostě. No. Jo? Což je velká škoda, že jo, samozřejmě. Ale my jsme rádi, protože samozřejmě YouTube si z toho něco nechá, zatímco když nám takhle pošle jako 200 na účet, tak jako to, no. Máme celý 200, no. Takže samozřejmě to. Ale, hele, díky úplně každému, i tomu, kdo si od nás koupí prostě samolepku za 30 korun a potom nás prostě podpoří. My jsme rádi úplně za to, že nás sledujete úplně za jakýkoliv formy vaší podpory. A nám to dává hlavně tu sílu, tu správnou sílu a motivaci do dalších jakoby, videí a toho všeho. Protože jako jeden díl, když by se to mělo přepočítat na peníze, tak Vydělávám asi 10 korun za hodinu, no. Něco takového, no. Možná ani ne. Když si vezmeme čas na place a čas ve střihu, tak... Čas ve střihu, ale já jsem to počítal, že jako jeden díl reálně, jako když je to něco delšího jako test třeba a tohle, tak kdyby se to mělo platit, tak by vyšel třeba na 30 tisíc. Jako to si myslím, 20 tisíc minimum. Kdyby jsme měli reálně zaplatit nějakého stříhače nebo někoho takového studio a podobně, nějakého kameramana a tak dál, tak vyjde minimálně na 30 tisíc korun. Jeden hloupej test. A to samozřejmě nevyděláme ani zlomek toho. Jo, to jsou 100 korun, to, co nám YouTube dává. Jo, ale my si nechceme stěžovat, s tím jsme do toho šli, prostě nenatáčíme pořád o vaření, natáčíme pořád o offroadech, což je věc, která vlastně nezajímá masy, není to a nikdy nebude pořád pro miliony lidí, to prostě ani celosvětově tolik lidí prostě se o tuhle tu problematiku nezajímá, takže s tím jsme do toho šli, to jsme věděli od začátku a o to víc jsme rádi za ty opravdu skalní a věrný fanoušky, kteří nás podporujou. No. Přesně. Úplně na závěr bych chtěl přidat jednu omluvu, protože teďka se možná na celý leden a možná i na část února odmlčíme. A zase je to komplikovaný spojit to s prací a se vším. Natáčíme, ale zase nestíháme stříhat, takže teďka
zveřejníme na poslední natočený díl, který máme. Mm-hmm. Asi po novém roce ještě něco vyjde. Něco ještě vyjde určitě. Každopádně naši členové nebudou ochuzení, těm budeme přidávat střípky a různé perličky a bonusový videa dál. Nějaký kratoučký videa bonusový budou i pro členy, přesně tak. Ale pro vás ostatní odběratele se uvidíme, myslím si, někdy v únoru. Pokud to půjde dobře. Hele, nic. To byl asi nejdelší závěr tyjo, našeho pořadu. Tyjo. A takhle to, přátelé, vypadá totiž, když je to surový, jo, surový materiál. My jsme neudělali ani jeden střih v tom videu. No, a teď jsem to řekl. To se teprve uvidí, to se teprve uvidí. Teď jsem to řekl podruhý, takže se to stříhat nebude. Takhle to vypadá, než my se vykecáme, chápete to? Já už jsem unavený, je mi zima a už to zavřem. Zdenda unudil i sám sebe. Ty vole, to strašný ty dlouhý kecací videa, ty vole, jdem někde jezdit. A ty tě to baví? Nikdo jiný tě tak dobře neposlouchá. Jako ta kamera a já. No to jo, poslouchat mě je super, ale já u toho musím poslouchat ještě tebe, že? Teď můžeme jít domů spokojený, že jo, že jsme se vykecali. Tak, potřebuji trošku čůrat popravdě. Už bych to stopnul. Já možná taky, no. A je mi zima. Čus. Tak třeba příště.